Z důvodu narušování výuky plavání upravují pracovníci akvaparku v Příbrami otevírací dobu bazénu pro veřejnost. V pracovních dnech, tedy od pondělí do pátku, bude v době výuky plavání, to je od 8 hodin ráno do 12 hodin dopoledne, vstup do bazénu pro veřejnost uzavřen. Tato změna platí od pondělí 19. ledna roku 2015. V pátek 30. ledna roku 2015 bude pro veřejnost otevřeno celý den od 6 hodin ráno do 22 hodin večer bez omezení.